taková čas Roberta Týleho 27,54. To, myslím, nebude tak viky jako Robert Týle. 29,45. Kulhavý. Je to robustní závodník, to by pro něj mohla být pro obří slalom výhoda. Nejrychlejším Tomášem dne. Že takovou hvězdu stojí za to povzbuzovat a doufám, že i když vás tady není tolik, že vás bude při jeho jízdě slyšet. Dominik Kovalský. Tam můžeme očekávat čas dokonce po 27 sekund. A je v cíli a teď jsme opravdu zvědaví. Neuvěřitelné. 25,42. O více než 2 sekundy předjel zatím vedoucího Roberta Týleho. To je rozdílem ne jedné, ale 2 tříd. Je to skutečný démon obřího slalomu. Jarek Kožušník z Českého Těšína, fandí mu jeho sestra, ne, promiňte, dcera, přeřekl se. Ivo Škrabal z Poličky. Ivo Škrabal. Československa největší hvězdou Petr Pletánek. Teď už dlouhodobě žije v Německu. Dříve bouřlivák, teď spíš jezdec z kategorie mnichů. 20-29. Tady byla jedna posunutá kuželka, takže a mezi oběma oldtimery Ivošem Škrabalem a Petrem Pletánkem jsou pouhé 0,02 sekundy rozdílu. Je to taková malá nepsaná válka. To, že skvěle jezdí předsedou České asociace slalomu na skateboardu, tedy bafuňář, jenže u skateu to tak bývá, že bafuňáři nejenom jednají za jednacím stolem, ale i skvěle jezdí. Dokázal to
Dokázal to i Petr Janoušek skvělým výkonem, což ho zatím řadí na 3. místo za zcela dominujícího Dominika Kovalského a zatím 2. Roberta Týleho. Na startu je připraven Frantazíka. Promiň, to už jede. Čekám. 28,88. Čistá jízda. To je někdy kolem 7. místa, ale celá řada favoritů nás ještě čeká. Zajímavý by mohl být i čas jezdce, kterého teď uvidíme, tím bude Martin Tůma. Takže malý problém s časomírou. Na závěr prvního kola bude muset Martin Tůma svoji jízdu opakovat. Omlouváme se. Uvidíme Miroslava Bartoše z Prachatic. Tak máme stále nějaký problém s časomírou. I tuto jízdu Pavel Holec. Časomíra už by měla být v pořádku. Čas Pavla Holce. Životní místě. Petr Novotný vsadil na riskantní jízdu, hodně schazoval. 28,08 je jeho výsledný čas, který ovšem průběžně znamená umístění někde na 4. místě. Stále jede Dominik Kovalský časem zcela nedostižným 25,42 a na trati Pavel Novotný. To byla slušná jízda. 29,69.